Čus lidí, vítám vás u další hry, na kterou budu natáčet, takže u Battlefieldu, Play for Free. Jsem tady spolu s Foxem. What's up? A co bych ještě mohl říct? Tak, Že tohle je takové odpočinkové video od jiných her. třeba od Minecraftu. No, přesně. Takže tuhle hru bychom mohli natáčet docela často. Protože to často hrajem. No, často to hrajem. A tak celkově nás to asi nejvíc baví z těch her, co máme společné, o které hrajeme společně. A doufám, že mě slyšíte dobře. No to můžeš jenom doufat. Ach jo. Kurva. Ty vole, já mám takové black screeny, vole, mě to ukazuje, jako kdyby mrkal, ty ten panáček. No. Povím prostě, že jsem mi tak na sekundu z černá obrazovka vždycky, vole. To je amazing. Yes. Je Mě sejmou na jednu ránu. Eroza Raša, víš to? Ty vole, ale jako celkem vydrbané lagy to jsou. Já jedu na Ačku, jestli tam seš neklonil. Já tam nejsem, ale jsou tam všichni naši. Ty vole, tak. Já jdu lítat se stíhačkou. Ty vole, teď jsem to sekal, ty vole, vůbec nevím proč. No už ne, už jsem to zasekal, že to v pohodě, ty vole. No tobě je to v pohodě. Brr. A u mě to začalo. No už je... Mně už to neseká vůbec. No ty... A na tu high grafiku je to úplně epické, ty vole. Já mám epické, já hraju na 20 fps z nahrávání. Ty máš 20 fps? Jo. No, jsi dobrý. Ještě lítám ve stíhačce, jo? Jako mimochodem. Já jsem taky černou stíhačku, až jsem tady objevil na bázi, protože tady teďka není, ty vole. Ty jsi na bázi? Jo, na hlavní, rusky. Co kdybych to tam šel trošku zbombardovat? Debilo, vole. Tak jdeme. Ani se neoplaškují, vole. Dobře. Báze je tady Maděkava. Mě bez tak se střelí, no. Larzo mě se střelil. Nevíš, že tam něco? To jsem auto, ale nejsem já, vole. Já vím. Vidíte, tady někdo kopíruje jméno? No nějaký šulin, vole. Takže jako docela hustý. Jasně, sednu si k tomu, mě hned zastřelí. Jsem na bázi. Hele, já jdu lítat s tím Aro. Kdo lítá s Arou? Já s Arem. Ara je buzná, vole. Ty mi tam 0 kolo zabíjet pořád. A možná budu mít docela dost bodíků, když budu lítat s ním. Hej, do prdele s vašima americkýma, vole, raketama. Sračky, vole. Jestli si nedobiju hápkou, tak vás zničím. Vole, ani si to nemůže člověk... Slušnej vyjebaný člověk si nemůže kurva dobít hápka. Yes! Stíhačkou jsem mu dal killet enemy a to jsem do něj udělal kamikaci. Sračka, hackerská. Kdo? Taková buzna, do které jsem udělal kamikaci. Ty vole. On lítá tak, že mám 5 fps. No. Co?
kam šel teď Čubis? No teda. Co? Jsi tam? Jo, jsem ty vole, to je jasný. Dobrý. Tak jestli přestal mluvit. Ne, nic ty vole. Já si užívám tu moji hajk hezký. To je tady šulinu tohle je moje. Yes. Mám stíhačku, ale zase může vysrat jako. Haha. A on je s tebou, víš o tom? No však jo, to je šulinost. A proto se může vysrat okolo. On do stíhačku strašně chtěl, chápeš? Jo, on mě zabil, no, stíhačka. Ale stíhačka. No, se střelí. No, jsem ji sundal. Ne! To je šulinská stíhačka, vole. To jsi měl vidět, jak jsem letěl k zemi. Jak mohl být tak rychle ve stíhačce? Teda ve stíhačce, ve vrtulníku. Ty vole, tak to je... A ještě mi laguje, vole, kompa. Pičo, přestaň kouknout. Úplně jako... Ten Aro je nějaký. Aro je hacker. Mě zabil Rombo 9. Si buš. Už vím kde je, vole, teďka někam terrorism tohle a něco z toho posere. Jo, chci mě levzo. Teď jsem Marzovi zalagoval se ten pěkně kompa, ty vole. Hajzlá to v jednou průmrdaný. Moje! Yes, mám stíhačku znovu. Ty se snaží zalagovat kompa asi ten Aro, ty vole. Fakt, já co ti dělá? Lítá jak debil a tím pádem i já mám plně minimum FPS. Yes! Já jsem zničil vaši stíhačku. Kokos. Lak. Ty máš lak? My jsme normálně přistáli. Hej, taky máš problém s konektem? Jistý? Co? Jestli máš taky problém s konektem? Ne, nemám. To máš jenom ty. Má problém? Asi nemáš. Taky když mi takhle laguje kompas, mrdě. Já vyskakuju. Čau. Jsi v tom vrtulníku? Ne, já jsem z něj vyskočil. Mhm. Jo, mám 200 bodíků za nasazení vlajky. Ano. Klidně ho sundej ten vrtulník. To zmrdá, který mi lagoval kompa. Bojový vrtulník. Jsi v bojovým? Ne, já nejsem v ničem teďka. Třeba rychle nějaké auto, ty vole. Protože pěšky se mi na bázi jako celkem nechce. Jo, ten Battlefield je tam tu high grafiku tak pěkný, ty vole. No, tak mě by to toho neutáhlo, že jo. Komp, ještě natáčení. Co? Že mě by to ten nedotáhlo. No tak ty máš shit komp. To je zmrt. Vlastně já ty mám shit komp. No vidíš. Ale stíhačka je moješka. Vidíte to asi. Nete. Někde aspoň nahrávat Battlefield. Se zlagama, ale jde to. Ne, ale jako já nechci natáčet Battlefield. Žiju nový komp, je tohle taková herka. No tak já to natáčím kvůli jednomu fanouškovi, který říkal, že by byl rád, kdybych natočil Battlefield. Fakt, kdo to byl? A jeden kamarád. Zabil jsem ty nějaký zmrda.
Ahoj, kamarád, fanoušek. Dobrý hapka. Kde seš? Já jsem schovaný, slibím hapka. Proč, kde seš ty? Já jsem ve vzduchu za stíhačku svojí milovanou. Takže dobře. Nesestřelovat stíhačky. Ach jo. Co se mi jde? A střelím do vašeho... Do čeho? A zničil jsem ho. Do čeho? Já mám problém s konektem. Hej, úplně mám lagy teďkom. Problém s konektem, lagy. Hej, já jsem někoho sundal a přitom jsem to, o tom ani nevím. Já mám 1 FPS. No, už mě sundali. Hej, to fakt nejde, vole. Já mám normálně 1 FPS, se nedá. Slyšíš mě? Yes, Victory, haha. Slyšel jsi mě? A vy jste prohráli, haha. Slyšel jsi mě? Co? Slyšel jsi mě předtím? Ne, Já měl 1 FPS. ty vole. To musel být výpadek, co? No mě to pořád házelo problém s konektem, vole. No. Aha, proto. No aha, jako svým fanouškům se moc neukazuješ, jak jsi dobrý. Hlavně ten počítač. Je zase po tu stíhačku. Haha. Já jsem si vykašlal na stíhačku. Já jsem z prasičáku. Slyšel jsi mě, co říkám? Ne, co? Že jsem v prasičáku. Ty vole, někdo po nás šije. Já si chci dostat na Ačko, ale... Kámo, takže já si vyskakuju. Ty jsi na Ačku? No, teď jsem nasadil vlajku. Yes. Mě mám sundal. Ty jsi teďka úplně... Já jsem střelil do nějaké vaší stíhačky. Byl jsi mi náhodou ty? Ne, já jsem... Ty vole, jsem zgebl, já jsem se tady roztřískal ozem. V takové rychlosti, víš jak se ta stíhačka třepe? Aha. Tak mě se to takhle třepalo normálně. A já to už jsem dal ovalené a střískl jsem se o zem. Myslíš, že tady je s náma nějaký Čech na serveru? Co? Myslíš, že tady je nějaký Čech na serveru? Hacker? Čech. Jo, myslím, že jo. Ale nevím kdo, ale možná jo. Ty vůbec užívám high grafiku, to je bez lagů, yes? Taky potom zahraju, co si myslíš? Na takovou grafiku. Potřebuji stíhačku štětky. Zase ten Arrow, já jsem lítat nechci. Zalaguj se, bastarde. Kde seš? Já jsem na hlavní bázi, že čekám na stíhačku. Ano, na stíhačku, lidi, já tomu říkám stíhačka. Jest mám stíhačku. Tak mě nesundávej. No, uvidíme, jak se někde chtít. Ty jsi mi nějak stlumil, už tě méně slyším. No, já mluvím potišejc, no. No, nevím, jestli to bude slyšet ve videu.
Já půjdu slyšet, vole. Můj metálový hlas jde slyšet všude a vždycky. Já jdu kempit na tvoje místo. Nějaké místo jdeš kempit, prosím tě. Co? Nějaké místo jdeš kempit, ty vole. Tam, kde kempíš vždycky ty? Já nikdo nekempuju. Já jsem no camp. A znovu jsem se roztřískal jak kokos. Jako kokos na řití, až jsem se roztřískal. Hej, jak na mě přišel? Co? Že na mě přišel váš, ale nevím jak. Odkud? Zezadu, na tom Bčku, jak býváme. No. Vedu střílet do vaše Cčko z mojich kulometíků hezkých. Super rage taky. Svůr. Ne! No, ty vole, proč se v tom sekám? Do hlucha. Hej, ty jsi byl na test. Jo, hej, normálně mě zabil můj vrtulník. Můj vrtulník, v kterým nic nebylo, mě zabil, chápeš to? Ne. Chápu, já to taky nechápu, ty vole, ale je to možný, ty vole. No vole, ještě zabil mě ten samej. Normálně mě dal takovou dálku zabije vypuchující vrtulník, chápeš to? Ne. Oddej, ty vole, to je na hovno. To je na hovno, toto. A stíhačka je moje, to zmrdele. Si pamatuju vždycky a všude. Ty vole, do mě střílí, aby se tam dostal. To byl. A znovu stíhačku, haha. Jo, muha, ty jsi byl v tom vrtulníku, co? Jo, neší do mě. Já teď musím říct jediné, Ariel Nerči. Hej, už do mě neší. Já ani nevím, kde jsem, já tě hledám právě. No, to už mě nenajdeš. Mně už se znovu dobí rakety, takže tě najdu. Až tě najdu, tak tě sním a pak tě z okna vyhodím. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Jdi do prdele, Rustáku. Koho jsem sundal? Já jsem tě sundal? Ne, já jsem tě nesundal. Ale já tebe. Ne, já jsem ve stíhačce. Já říkal, jsem teď sundal stíhačku. No tak to si sundal druhou stíhačku. Tak to byla ta druhá, potom tady letěla ještě jedna, kdo se taky snažil střílet. Jo, že jsi uřízených raketek, jo? Hajzla. Nestřelej do mě, kurva. Já nejsem uřízený. Já vím, že jsi uřízený, ale jsem blbý. Já nejsem, já jsem za tebou. Kousek. Jo, určitě jsem za mnou. Kousek jsem za tebou. Teď jsem tady vedle tebe. Pum. Počká, tam si přijde. Jo, já tě vidím, no. Vidíš. Jo, jasně. Uvidíš na videu, jak skamadně se střelí. Ty mě se střelíš, jo? Ne, skamať oni mě se střelili. Uvidíš. Mi to šlo. Yes! Já jsem někoho zabil ve vašem vrtulníku. Nezabil jsi někoho ve vrtulníku, zabil si mě. Jo, tak to jsem zabil. Já jsem tam utíkal. No já vím, že jsi neměl tam test. X. Je, zletím za nějakou vaši stíhačku. A pěkně pružený pérka. Kam mi zmizela ta kokotka? Ale tam je. Kokotka, fire! Yes! Ne, tyhle, to je hajzlat. Ne, nebo neběžný hajzlat. Tam jsem dobíjel své rakety a svůj kulometník. Tyhle. No já jsem ho dostal, Ciguša. Lítej nad rušním bleskem, ty. Já nemám nic, žádný vrtulník. Já jsem se něch cípl, já jsem odletěl někam mimo mapu. A zdyby jsem.
Takže si jdu pro novou stíhačku. Jo. Tak dnes se střelují bojový vrtulník. Jo, já vidím tu tvoji stíhačku, ona tam ještě pořád je. No, protože nestřílí. To je debil, vole, on přede mě viděl minu, myslel si, že mě zabije, vystřelil do něj a on chcípl. To je debil. Tak čísla, vole. Jsou hrozný debilové tady tu. No, vole, to jsou plný největší otasové, ty vole. Ty vole, tak. Je na Bčku někdo? Co? Je na B jako borec někdo? Jak to mám vědět, debil, já jsem na hlavní základě a čourám tady zase stíhačku. Já terrorism úplně. Terrorism attack. Myslím, že se mi říká. Je pravý témen, musí prosím stíhačku. Dobré, zkusil stíhačka nějaká. Cože? To je hacker už. Yes, já mám stíhačku zase, haha. Yes, já mám stíhačku, haha. Já jdu sundat váš americký vrtulník, který je přímo přede mnou. Ty vole, ty kokos, jsem si vypnutil své rakety na to. Přímo sundat stíhačku. X, nemůžu sundat. Sakra. Awesome. I'm awesome. Já nikdy nechcípnu. Vaši pojbalé řízen. Ty hajzlo, ty jsi za mnou? Kdo? No ty vole. Ne, já jsem na Bčku. X. Já jsem jdu jako debil. To já jsem vyletěl z mapy. Hej, jako já jsem vyletěl z mapy a už jsem se tam ani nikdy už nevrátil. Na hovno ty tahle hra. Ach jo, Proč je ta mapa nějak ohraničená, vole? Tak čurácký. Já až tak nezdřele cigánský, že bych k tomu nejraději rozstřelil rypák. Chci stíhačku, já chci stíhačku. Yes. Buzerám to je umrděný ksichtík. Ale americká stíhačka to sundá, bastardo. Nesundali mě. Jsi ty stíhačce, no? Ne, já jsem ve vrtulníku. Jo, tam jsem to taky sundat, no. A já... Ty se tak nezbavíš, hajzláte. S kama? No jasně, on umí prostřelit zeď. Úplně vám. No jasně, odkaď. Normálně mě zabil z vaší lodi a jsem byl na naší bázi, na naší hlavní bázi, chápeš to? No. No já taky nevím. Až potkám nějakého, až někdy poznám nějakého hackera, kromě nás dvou, že jo, na Minecraftu, až najdu někoho, Jak se nějakého to hackera. nazval, prosím tě? Co? No já vím, že už to nemáme, no. Že už modusy nemáme, ale já to si tam stáhnu, mě to baví lozit po stěnách. Vy obřízky, vy obřezané hlavy, vole. Já budu mít raketové nebo střelit ty vaše pomrdané stíhačky. Kde seš? Co? Kde seš? Hej, vole, jdu si pohrát našima airplanama. Ale stíhačka.
Ten pošuk, jak tam chcípl před tebou, tak toho jsem sundal. Ach jo. Tak už bychom to mohli ukončit, ne? Co? Co je? Už bychom to mohli ukončit? Jo, já se s vámi loučím a Zouz určitě taky. A uvidíme se u dalšího videa. Zatím čus. Čus.